Jíčka! Jo! To víš, že jo? Ano. Prosím, akce. Hraje ti to. Kam jdeš s tou pilou? Jdu za svou milou. Abys věděla, že jsem sorry můj. Měl jsem tě smrada, přeříznout jak hada. Abys věděla, že jsem sorry můj. Měl jsem tě rád, nechtěl mi stát. Tak se zvedíte blahové, víc nevrátím. Lížu píču celý den. Ty máš jako král. Jazyk mám už obroušen. Lížu píču přehledal, aby mi ten čurák stál. Kasanova! Slečno, dejte mi na čuráka pusu. Pusu na čuráka, pořádnýho francouzáka. Bam, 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 bam. Nejradši mám kůžíšek. Bam, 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 bam. Suchej tam a mokrý ven. Měl jsem tě rád, nechtěl mi stát. A se sedí se bláhové. Lížu píču celý den. Co zbývá? Jazyk nám už je broušen. Lížu píču pořádám, aby mi ten čurák stál. Dobrý boty. Má dobrý boty, ale. Dejte mi na čuráka pusu. Pusu na čuráka, pořádnýho francouzáka. Jo. 33! Ty vole! 33! A dej mě co ještě. Něco. Jsem nebyla. Umíte toho? Jo, počkej, ne, tu. Jo. Snake. Snake. Ne, to ne. Dobrý, dobrý. Ahoj. Ahoj.